Ahoj lidi, vítám vás u dalšího dílu z naší série miniher a jsem tady s... Dabkým. Cože co? Dabkým, jdeme hrát, pojď to. Já slyšel Bobkem. A jsme tady v této tajné místnosti z jednoho důvodu, protože jdem hrát UHC Run. A tenhle ten týpek, co je tady, tuším, to UHC Run stavěl? Jo, myslím, že jo. Mělo by to tak být, no, to lobby. No, podle toho. Je to tajná místnost 2. A jsem se tu hezky bagnul. A my si jdem zahrát UHC Run. Jo, tak ale dělej poslední dvě volné místa. V čem? To 38 dělej, jsi tu? Ne. UHC... 100. 38. Do prčic. Ty odpojil. A já připojil. No to je jedno, tak pojď na lobby. Ne, pojď znova, pojď znova na... tak já do lobby. Nebo počkej, je tam místo? Ne, to není místo. Je tam moc málo lidí, ono už se to jako vyresetovalo. Tak zkusíme tu jinou, to je fuk, já to se stříhám. No tak dáme zatím Bed Wars. Řeklo se UHC, pojď UHC 21. Ne, to je pro, jednoho, počkej. Tak pojď pro dva, už tam nikde není místo. Tak pojď 25, znova. Ne. Ne, já už nejdu, pojď, víš co, natočíme to znova. Pojď 33. Tam nikdo není, to než se sejdou lidi. Pojď 33, to je rychlý. Jakmile tam někoho vidějí, tak pak tam hnedka jdou. Za chviličku sem přijdou. Až... Počkej, vidíš, už sem chodí. Jo, a ještě by jsem chtěl říct, že UHC Run si zahrajem na dvou nebo třech serverech. Aby jsme porovnali Mineplex a asi Game Team, aby jsme porovnali, jak je na jakým serveru dobrý plugin a jak ty minihry mají dobrý. A na konci to spolu ohodnotíme známkou jako ve škole. Jednička nejlepší, pětka nejhorší. Co? A nebo jako tvoje tvář má známý hlas, viď? 8 bodů nej. 10. Ne. Jsou 3 týmy. To je jedno, ty si to můžeš jako ve Stardance a já to budu jako ve škole, no. Tak jo. Stardance jsou dvou lidi. To je rychlý. Já se nám nechám tam lobby a když to vystříháme, no. Jo, v pohle. Jsme na Mineplexu, jelikož na Survival Games, nebo no na Survival Games prostě nebylo dostatek hráčů, tak jsme to vzdali a půjdeme tam později. A zahrajeme si teďka UHC Run na Mineplexu. Jenom bych chtěl říct, všechny IP adresy budete mít v popisku videa. Kde je tady Bed Wars? Já nevidím... My nejdeme na Bed Wars. Bed Wars, UHC Run. Já totiž tady nějak nevidím nad nima ty. Jo, dobrý UHC, ono je to v kompasu. Jsme na serveru Revinside TV, budeme hrát Bridge Builders. Je to francouzský server, IP adresu budete mít v popisku videa. Německý. Popis, francouzský nebo německý? Každý, kdo to uvidí, tak tam jakože bude okýnko na pravé straně a tam bude napsáno revinside.tv a to je iPhone a jako ono jste... Jo, já jim to tady i ukazuju a ona bude i v popisku videa. To je fakt německý, no jo, teď je to německý server, já jsem pako. Vidíš. Tak to jsme ještě nehráli. No jo. No tak to bude zase něco novýho, když jsme to nehráli. Rozhodně co vím je to, že budeme potřebovat hodně dřeva. Kolik se to nechce? Co? Kolik to chceš tajnů? Tajnů, hele nic mi to tam nepíš. A teď to chce kobly. Chce to vůbec šutry? Teď to chce kobly. Chce to i potom diorit, takže ten bude muset určitě taky kopat. Ty vole, pojď se podívat na ten duel, ten je úplně epický. To nevím, já si vycraftím sekiru. Já to taky vycraftit. No, nejdřív si vycraftím teda krumpáč a pak sekirku, no. Já si můžu vycraftit něco, já mám teďka 6 stone, tak ti to vycraftím. V poho, já si to vycraftím sám. Ono se to hodí. Za tebě já mám tady ten staráč.
Co? On vzal někde diamant, on má někde Já nevím, diamantový tady... trumpáč. On, tamhle tuším nahoru běžel. Tak je možný, že tam byly diamanty. Já myslím, že jsou v každý, ale na každý jakože mapě. Stačí jen vědět, tak my jsme tuhle mapu ještě nehráli, takže jsme nemohli vědět. Ale já mám teleport, jo. Ještě není za play. Nevadí, ale já ho najít, jim chci jít škodit. Jo. No, tak ať se zase nezaměříš jenom na škození. Co? To vlnu. Jakou vlnu? Jakože už jsem to našel, ten tam. Jo, okej. Okay. Chce vlnu. Že chce vlnu? No, já si chce ono vlnu. Ti to fakt trošičku usekává, ten no. TeamSpeak. Já jsem slyšel nějaký se vlnu, nebo tak něco. Se tak vlnu. Jsem si to odvodil. Tuším, že jsi říkal chce vlnu, že jo? Jo. Okej. Okay. Budu muset použít svoji fantazii. A to, že tě znám. Já pak půjdu taky si jednou zaškodit s tebou. Jo, tak budeme chodit ve dvou, to bude ještě horší. To neportne oba dva, to portne vždycky jen jednoho. A jo, to mě nedošlo. Co teď? Ty kras. A jako, jak se mám dostat nahoru? Jo, asi vím jak. Jo, přesně jako tenhle týpek. Co? Já jsem se lík, že tě praštil ten bořek. Já jsem se tam postavil tomu bořekovi jednou, to jsem ti říkal, ne? A on mě zastavil plotem nebo něčím a schodilo mě to do vojdu, nebo blokem. Potvůjka malinká. OK, tohle je myslím lepší jak u HC, ale já jsem měl chuť na něco jako akci. V pohodě. Chápeš. Něco, kde nemusím třeba stavět, což je i tohle sto. V UHCčku, když nejseš srab, tak taky nemusíš stavět, ne? No. Skoro. To jsi říkal. Já to ale nějaký kratší most. Jo, ale ten chce těch staků toho dřeva. Aha. OK. Já vím, je kratší, ale podívej se, co potřebuje všechno, kolik potřebuje toho dřeva. No, protože to bude třikrát vyšší, že jo? No, se podívej, co toho dřeva chce. Jaký je dřevo? Šmejt jeden. Co je Tyrkister? Jaký tam. Dřevo tady asi chce? Tyrkister tam chce. Hele, hapalo. Akáciový chce. Co to co? Hodně. Víš, co je nejlepší, že já mu vždycky dám tu věc, kterou nepotřebuje. Dostane se k ní potom. A úplně začne jak Fredka a najednou z poslední té fáze se dostaneme mezi první. A teď jsme první. No jo. To být vidíš, fajné. Mně furt nedochází, že jsme červení. Zase, ta na trhu. Taky jsem si mohl vypnout ten Steam, no. Teď nevím, jestli je to Diorit, prostě takovej ten... růžovej se dá říct. Hele, růžovej? Tak ten je tam, je jakože ten vyhlazenej. Jo. Tak ten nevím, kde je. OK. Jen co chci říct, že není třeba žádný dřevo. Už má ne? Všechno. Ne, dřevo už není potřeba. A je. Já jsem se, že se k nám někdo portnul. Já bych šel pomalu. Pruser, já zase neslyším zvuky v Minecraftu. Mě to nějak zlobí. Já doufám, že diváci je slyšej. Já už jsem se s tím nějak i naučil hrát. Jo, už ho vidím taky, on je tady. Ten žužová, co musí být. Já bych pomalu, hele, tak jdeme na ně, jdeme to zkusit rošnout. Tak počkej, ne, tak já půjdu asi. Podjeď, až půjdu teda já. Jeeej, jajíček. Zabiješ se? Ty vocas. On se zabil. Jo, já myslím, že... aha, oni je vlastně zmenšovali ty králíky, co? Zmenšovali je. No, já mám za to, že jo, že je pak malinko zmenšili. Já myslím, že tohle je malý králík. Jsem si tady s ním jen tak hrál a
Oh, on umře a je z něj maso. Jo? No. To je ale i sovci. Já vím, ale že byl malej. Nějakej se mě zdál. Že jsem si vzpomněl teďka, že je asi zmenšovali. Nebo tuším, no, já že... jsem to prošvih 52 vteřin. Tak já se zatím natěším. Ono každou minutu, viď, to trvá. Mám lopatku, natěžím si to a budu po nich střílet koule sněhový. A ještě žen sněhový. Oj. Dvojky. Piasátko jedna. Piasátko Pepina. Vezina. Máš jedno. Díval ses včera na moje poslední video, ty challenge? Jsem včera vydal další. Asi nevíš co. Ah. OK. Bobo s Davem, ne toho, kterýho myslíš. S tím, co chodí s Bobem do třídy. Tak s Killbossem prostě. Hádali youtubery. Oba byli na stejno, jenže pak už nevím, nějak v něčem Iron. V rozstřelu to projel Dave a musel vyskákat celý parkour na tom, na mým serveru. A víš co, kámo? Nevyskákal, ho. Dva bloky před koncem. Bum. On to rage-nul jako sviň a... Ty jsi mu vlastně nedal to OPčko, že jo? Killbossovi, on má? Už jsem opačku. Má. Blbec, já ho nemám rád. To neříkej. Ještě by ti zažaloval. Ať ta jeho maminka, ty vole, tak... Neřeš. Zavidím. Natačíme. Šmoulo. Aj dámku. Tak. Jo, žužová tam musí být. A musí se aj usmažit, WTF? Tady si hráli s Worthy Ten při výstavbě téhle mapy. Vypadá to tak. Už já jsem u žlutejch a oni si mě vůbec nevšímají. Já jsem minule taky byl, jak jsme to hráli soukromně, nebo soukromně, jen spolu my, tak jsem byl u nějakého týmu a vůbec si mě nevšímali, kolem mě normálně chodili. Já do nich vůbec nemlátil a no, teď on prošel dva bloky kolem mě, podíval se na mě a šel dál. Ty si dáš se tím, to je jedno, že? On nechce tyhle ty žůžový, nebo spíš red. OK, jak myslej. Jsem barvoslepá. Tak. Já pak s tebou určitě půjdu taky. Na... Ještě, že to portuje jenom jedno. Mě pak když tak dej vědět, až to bude, než to bude portovat, dáme loterii. Jestli to portne mě nebo tebe. Vzpomínáš, jak tě to portlo asi pětkrát za sebou. A já jsem byl úplně, já jsem byl tak naštvaný. Mě to furt nechtělo portnout. Ten server si, nebo ta minihra si na mě zasedla. Horší jak učitelé, fakt. Co pak chceš? Aha, tak já vím, co ještě chce. On chce ten šmoula. Slaby. Jaký slaby? V pohovo, to se postarám. Z té pistácie. Akácie. Pistácie. Dobrý, mám staka dva. Tuším, že bude chtít víc. Víš, ale... to budeme startovat. Pět. Jestli. Aha, OK. Dva, tak zase jich tolik nechci. Jedna, nechtám. Jsi pryč. Papa. A už se nevracej. Už někdy se nevracej. A nepískej. Čtverec. Co? Čtverec. Jaký čtverec? Červený. Jo, ty vole. Mrtvej. Ne, ale měl tady v peci 4 irony a 4 vypečeny. To se hodí. Oni se i ty orečka jednou za čas se respawnujou, že jo? Co? Po 20 tak. Minutách? OK. To je dobrý vědět. Jinak, co jsem ještě zapomněl říct, že tenhle server je pro originálky.
popisku budete mít nejen tenhle server, ale dám tam i teda ten Mindplex, na kterým jsme byli, Game Team i Survival Games. Tady je Filajovej. Jo? Jo. Nejlepší, že já jsem se spawnul hned za ním. Moje. Nedám. Jsi Iron? WTF, já měl jedno srdíčko. Chceš vypečenej, jakože Igo? Ty jsi taky vypečenej. Nevím, mám na co mě byl. Mám ingot a mám ještě dva, tak jsem mi to tam ingote. On chce ten šmoula ty věci. Ale shooter? Jo. Kobl. Já to naházím, aby mě nezabili, aby mě to nevzali, jo? No tady máš. Okay. To jsi mi toho dal. Protože já bych toho... Dva chabí bezcenný ironky. Na to, že chodím na němčinu, tak tomu moc nerozumím. Tomu Bořkovi. Jinak stejně ten skvělý Bořka je božský. Já se přiběh po vteřina a já to nestíš. To naštve. Víš, co bych nechtěl? Přijít k portálu a vo vteřinu mě utíct. To je to, co bych nechtěl. Tak. Hele. Mám ten Cobblesword. Neměl by si železný meč? Ne, už nejvíc jsem to házal, tak si to nechli píct. No co když mi to někdo sežere? Sežere, tak si to někam schovej. Je tu někde pec? Tuším, že tady byl ten blok, který vykopali. Někde. Ležel, stopro. Nevím kde je, ale... Je možný, že tady 8, byl. 7, 6, 5, 3, 2, 1, teď. Ještě by mě zajímalo, kde je teleport. Jo. OK. Počkej, tak jedu s tebou. No já chci taky jít, jenže já potřebuju nejdřív... Jeden iron by mě úplně stačil. To nevadí, tak pojď se mnou. OK. Víš, že nás to neportne oba. To ale naštve, co? S tím portováním. Přestaň. A nebo to aspoň když tak uměj. Nebo, no, asi jo. Se budou respawnovat orečka. Za 5 minut? No. No jo. Ty, jdi pryč. Jdi! Do prčic, to jsi mě nemohl zavolat. Zabíjet. Ježít. Ježít. Duchu, nejnič ten blok. Hotovo. Tam nějaký duch ničil blok. Napal. Ježiš, teda umřel. Potkal lustr. Tak. Řečeme jim cedulku. Hyňa. My máme jenom 34. No chůl, se jsme tady prasrali. Cože co? Jaký knedlík v lochu? Mně se líbí tady na té mapě, že se dá všechno rozbíjet. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Čus. To teleportuje to, kdo je blíž k té cedulce. Já tě zabiju. Tohle bude frašta. Hele, ten moula už chce jenom nějaký flaster, stein, něco. To bude, tuším, tamhle ta věc. Ten šedivej. A to je asi všechno, co chce. A ještě něco tam měl. A tohle plastovýho, steinovýho něčeho chce docela dost.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kdo pak to sem? Iron 1. Tady se do mě nějaká... Jsi dole? Jo, mám nevypečený. Takže nevypečený, já mám vypečený. Já už tam nepůjdu. S diamantovým klumpáčem na mě jde. To není fér. To je pak strašně DOP pro mě. Už pro ní mám další tu plastelínu, nebo co to chtěl. Aha, on nechce plastelínu, tak co to chce? Teďka vím, že chce chody tady z toho smrkonosu dřeva, ale... To je v hajzlu. A z konce, aha, to budou asi tohle z to, co chce teďka. My? Proč myslíš, teď má úplně všechno. Už potřebujeme pár věcí. A víš, čím to tak je? Vůbec nám nepomáháš. Ban. Chci být majitelem tohohle serveru, jen kvůli tomu, abych tě zabanoval. Nebo aspoň adminem. Jsem kurva dostal lidí. Umřel. Co chce teď, pan? O to se postarám já, ty se postarají o ten zbytek. Já mu teďka jdu vycraftit ty schody. Tak. Už jsme zase dvozí. Počkej, mám chce schody? Jo, už mám pro něj 60. To ještě potřebuje všechno? 4 schody ještě pak potřebuje. To pak už je úplně všechno, jo? Tuším, že jo. Aha, on už nechce schody. Lovstein, co to je? Já nevím, ale nemůžu odsud. Není to ten bílej? Není to ten bílej? Já myslím, že jo. Kolik ho má? Nevím. A co teď on drží v ruce? Šutr, a to má dost. Kobl. Kobl? Mhm. A staví furt? Jo, tak jestli nechce cobblestone. Ne, to by bylo... Teď mu to tady tuším, nějaká holka dávala. Co cobblestone? No nevím, asi jo. Já fakt nevím. No, každopádně, jestli je to pravda, tak mu stačí jeden. Jo, je to pravda, už máme 100%. Všeho? Už můžeme jenom čekat. Jo, máme úplně všechno. Mhm. Já se podívám k ostatním. Tam u těch nevidím. Tady u těch taky ne. Nedohlídnu. Radši tam nebudu stát, ještě by mě zase schodil. Takže teď už to máme vyhraný. No tak pokud nemají tam ty žlutý taky, tak jsme vyhráli. No. Což doufám, že nemají. Což vypadá, že... Aj. Mhm. Já bych mu tak rád pomohl stavět. No, to jsme dva. Stejně nevím, proč se to nenagývuje. To říkám furt. Ať si to hývne, parchant. Ty tak logický. On staví silnici z ostrova, který my rozgrýfujeme. A ještě tady je na konci toho mostu taková džuzna. Proč to má Felka 100 payday? No, má. Protože to měli ve slově na Steamu. No aha. Tak mě to tady taky ukazuje teďka do videa. Aha, žlutý se zasekli. Co? Ne, nezasekli. Já. Nechápu, proč ten vůl nepostaví stone. Aby se tam dostal. Takže to by mohli udělat všichni. Dotáhnout ten stone od konce až tam. A mohli by se ty týmy navzájem zabíjet. Stejně to nezničí. To ne, ale jakoby mohli by se ty týmy zabíjet.
Však to se budou stejně, že jo, proto. Já nevím, ale s tím teleportem. Negrifuj mu to, pomož mu. Zkus ho třeba skandovat, jak tam teďka jeden zahučel. Už jsou naprostřed. Mhm. Do háje. Mákej, teď i moje babička umí stavět rychlejc. Už oni mají taky všechno. Ne, nemají všechno, nemají všechno. Počka, nechybí mu něco. Sem, pojď sem, pojď ke mně, pojď ke mně. Pojď jak jsem já, postav se jak jsem já. Čekej, čekej. Já to vidím. Jo, ne. Aha, ok. Jak jsem já. Tam je to vidět, chybí mi něco. Jo, vidím. Co jim chybí? Chybí mi jeden gold block. Jo, bez toho jsou nahraný. Dlouho. Ani ne, jestli už ho pečou. To je emerald block. My máme ty oba dva bloky. Dobrý, co? Se připrav. Máš aspoň... No. Ještě ho teda nemají, no. Oni mají 90, takže tak se těm v pohodě. Kámo, to je svý... hapal. Tohle je sudy, vyhrajem. Dobre, super. Tak sram na modlení. Ne, jsem srandu. Chybí, nebo už mu to nese? Víš, co je sranda, jak je úplně vidět, že ten ostrov, jak je dělaný Vorteritem. Co s tím na serveru nepára jako my, no. A jsme tam. Tak se připrav na jejich útok. Oni už teďka můžou k nám. Dobře, že teď jsme tam mohli přeskočit. Budou, ještě bykem. Tak pojď ty šmoula. Jím furt něco. Co? Jím něco. Ne, už to mají všechno, prohráli jsme. Mají všechno. Jdeme aspoň, tak je, musíme je rychle vybít. Na modlení se nedává. Jdem na ně. To můžu zničit. Pokud to nezničej, pokud to nestihnou. Jakože to stihli. Mhm. OK. Tak dáme znova, dáme něco jinýho. Ne, dobrý. Tak jdem na to UHCčko na SGčka. Takže my bychom se s váma chtěli pro tento díl rozloučit, já doufám, že se vám líbil, pokud ano, dejte like, koment, odběr a hlavně to sdílejte, podívejte se na můj web, facebookovou stránku a td. A já se s váma loučím.